Tohle je první rozhovor ze série Pixely pro sportovce a vzhledem k tomu, že Pixely budou pomáhat talentovaným sportovcům v jejich kariérách, tak jsem si pro první rozhovor nemohl vybrat nikoho lepšího než člověka, který má v téhle oblasti více než 16 let zkušeností. Člověk, který se v podstatě vzdal svého vlastního života, vzdal se svých koníčků a svých kamarádů proto, aby veškerou energii, veškerý čas a veškeré peníze věnoval do svého syna. A tím jediným cílem bylo udělat z něj sportovního šampiona. Malý Pavel v 15 letech nastoupil za Bílé tygry Liberec v Bernu, to bylo tuším, v Bernu, k Evropské hokejové lize mistrů. V 16 si odbyl extraligovou premiéru a během prvního střídání dal první gól. V 17 odešel do Ameriky hrát juniorskou OHL a v 18 ho ze 6. místa draftovali New Jersey Devils a nabídli mu nováčkovský kontrakt na $3 miliony. Jenom pro srovnání, Jaromír Jágr byl v roce 1990 draftovaný z 5. místa. Sen obou těchto mužů se splnil o necelý rok později, kdy malý Pavel, nebo už 19-letý Pavel, 4 dny po svých 19. narozeninách nastoupil opravdu k zápasu NHL po boku Patrika Eliáše. Tohoto všechno by určitě nedokázal bez člověka, který tady sedí vedle mě, bez svého otce. Pavel Zacha. Pane Zacho, dobrý den, já vás tady vítám. Dobrý den. Jaký je to pocit, takhle si to zrekapitulovat s odstupem času? Dneska je to určitě příjemný pocit, celá ta dlouhá cesta měla samozřejmě skvělé okamžiky, byly i obtíže, byly starosti, ale celé to bylo takové úžasné dobrodružství, plné zajímavých, skvělých událostí, zážitků, jak pro mě doufám, že hlavně pro syna. Takže něčeho nalituju, jsem rád, že jsme to absolvovali a dneska už to víceméně sleduju tak jako divák. Jasně. Vy jste se zapsal do podvědomí veřejnosti svojí knihou Jak vychovat šampiona. Vám se to s Pavlem povedlo a já se vás teď zeptám, jak vychovat šampiona, jaký je ten recept? No já jsem za ty roky, co jsem se o výchovu zajímal a všechno, co s tím souvisí, protože výchova je jedno slovo, ale vlastně opravdu třeba výchova dítěte, které někam směřuje, tak se skládá z takového velkého počtu oblastí, které vlastně ten jeho život a třeba výkon, když se jedná o sport, ovlivňují. Člověk se s tím musí seznamovat, studovat, přemýšlet a je to strašně zajímavý, řekl bych, vědní obor. Já jsem v tom našel určité kouzlo, snažil jsem se jít do hloubky ve více oborech a potom mě napadlo, že vlastně když nejenom já, ale spousta jiných rodičů, kteří se vydali podobnou cestou, tak v určité fázi, až to dítě dospěje, tak disponuju obrovským množstvím zkušeností, které s nimi tak nějak odchází z toho prostředí. No podle mě, že je to strašná škoda. A že by bylo užitečné vlastně některé ty principy, které fungují, a zase i úskalí, které naopak můžou děti, rodiče přivést na cestí, tak se tomu vlastně věnovat, prohlubovat to a začít nějakým způsobem systematicky informovat rodiče o tom, jak třeba postupovat, co funguje, co nefunguje. Prostě se zajímat o tu oblast a předávat ty poznatky dál. Jak vás napadlo, že začnete syna sportovně rozvíjet v podstatě od narození? Nevím, kde byl vlastně ten okamžik toho zrodu. Prostě když manželka chtěla mít ještě dítě, já už jsem byl takový zralější otec, tak jsem spoustu věcí bral úplně jinak, než třeba v 25 letech. Přemýšlel jsem o nich, dítě, člověk, život, štěstí, kdy jsem byl šťastný, co nejlepší, abyste chtěli pro svoje dítě. A začal jsem se tím víc zabývat a došlo mi, že třeba já jsem byl nejspokojnější, nejšťastnější ve sportu, že to je úžasná, úžasná věc, kterou bych přál i svým dětem. A spojil jsem si s tím, že ten sport vás baví tím víc, čím víc jste v něm třeba dobří. On vám potom hodně to úsilí vrací zpátky. A když teda člověk dojde k tomu, že by bylo dobré dojít až třeba na vrchol, tak vlastně vás zajímají způsoby, jak tomu pomoct, kdy třeba začít s tou přípravou, jestli je to v tom předškolním věku, v 5 letech, ve 4 letech. Začal jsem studovat literaturu, získal k tomu všechny možné poznatky, přemýšlet o tom, konzultovat to s lidmi, kteří mi v tom mohli pomoct. A pak jsem si říkal,
kdy vlastně začít, kde je ta hranice, ve dvou letech, v jednom roku, nebo třeba už někdy brzo po narození, zjistil jsem, že ta hranice není vlastně, že vlastně se dá začít dítě učit ještě vlastně před narozením, i když to jsem nepraktikoval, to je spíš jako teorie, ale prostě funguje to, dneska už to věda dokázala. Tak jsem se začal zabývat tímto a vlastně jsem se rozhodl společně s manželkou, která mi to díky Bohu odsouhlasila, protože sám o sobě bych to dělat nemohl. Největší a nejtěžší první úkol byl pro to manželku získat. Manželku. Přesně tak. Takže tohle to se podařilo, za což ji strašně moc děkuju. A vlastně v tom demu jsme to vedli, rozdělili jsme si vlastně takovou nějakou práci na tom poli výchovy a péče o dítě. A ono to fungovalo, začalo nás to bavit. Manželka byla spokojená díky tomu, že viděla, že to dítě je prostě šťastné, nebrečí, zdravé, prosperuje, baví ho to, co děláme, což bylo základní takový kritérium toho, aby jsme mohli pokračovat. No a začali jsme a pak už prostě řešíte každodenní úkoly, plány a tak dále. Pohltilo to celou rodinu, protože ještě dřív jsem se začal věnovat oběma dcerám v tenisu, takže tam jsme byli taková celá sportovní rodina a pak už to běželo ty roky, těch 16 roků letělo opravdu jako voda a hrozně se to měnilo samozřejmě. Jinak jsme fungovali v prvním roce života Pavla, jinak třeba ve 13., ve 12., takže tam se to všechno mění, posouvá s tím, jak to dítě roste a vyvíjí se. A proto je to tak strašně náročné, že vlastně to, co vám funguje dneska, už třeba za 2 týdny nemůžete aplikovat a musíte to neustále měnit, přemýšlet o tom, vyhodnocovat a tak dále. Takže si manželka nemyslela, že jste blázen, když jste za ní přišel s tím, že budete od malička Pavla rozvíjet? Ne, tak ona měla samozřejmě podmínky, že to dítě to bude chtít, že bude přitom šťastné, spokojené. A vysvětlil jsem mi, v čem by to pro ní mohlo mít přínos a když viděla, že to skutečně funguje a že to je fajn pro všechny strany, tak to začala podporovat a mohl jsem se na ní vždycky ve všem spolehnout. Já jsem se v té vaší knize dočetl, že měl Pavel budíček v 6.30 a poslední trénink končil v 10, že měl během toho dne i 9 tréninkových jednotek. Od jakého věku je možný s tím dítětem takhle pracovat a byla to výjimka nebo denní rozvrh? Tak tady v tomhle, o tom, co se týká tohle údaje, to je jako extrém. Já když jsem to někde prohlásil, tak na mě spousta odborníků zůstala koukat. Prostě tohle to se týkalo tuším období 16-17 roků. A tyto dávky už si Pavel naordinoval se svým kondičním trenérem Milou Pecou. A vlastně bylo to od rána od 8 hodin, vlastně navazovali tréninky, občerstvení, lehká relaxace a přecházelo se z jednoho tréninku nebo tréninkové jednotky, což je třeba i masáž, druhé, takže se končilo prostě večer, což normálně třeba pro dítě by nebylo možné, ale ten program byl náročný i v tom mládí, ale měl úplně jinou náplň. To byly vlastně hry a tam se přecházelo třeba z té sportovní činnosti do intelektuální, hudební a tak dále. Umělecké skládání z kostek, dupla, Lego, jo, a zase jsme se vraceli k pohybové výchově, aby to bylo tak prostě, aby to dítě, když jsem viděl, že už to není ono, už je to třeba dlouhé, tak sám přijít s tím to změnit. Nikdy se nestalo, že by se někdo nudil nebo protestoval, že tohle dělat nechce a tak. Takže tohle to se měnilo a tohle to je extrém, ale ten extrém zafungoval a vlastně nebyly tam žádný zdravotní potíže, naopak byly tam dobré potom i výsledky v testech, takže když to dítě je připravené, tak potom jakákoliv zátěž prostě je pro něj přijatelná a to tělo a psychika to snese. Takže to bylo až v těch 16 letech, nebylo to, že by takovýhle program měl od 6, od 5? To ne, ale jako třeba když hrajete v Česku hokej, tak ve spoustě klubů musíte začínat strašně brzo, protože pro ty děti většinou jsou vyrazeny ty nejméně vhodné časy, třeba v sobotu, v neděli, začínáte třeba v 6, o 6:30, ale ve všední dny. Takže to brzké vstávání je s tím jako spojené, o tom už mluvil Jarda Jágr a vlastně já myslím, že to je mnohdy ještě dnes. Pro malé děti je každý trénink v podstatě hra. Kdy Pavel začal zjišťovat, že už to není hra, že v podstatě má full-time job od malička? Nedokáže přesně definovat tu dobu, ale v podstatě v době, jednalo se hlavně o tenis, o hokej, kdy my jsme si o tom pořád povídali. Jo? To nebyly třeba nějaké moje plány, vize nebo jeho. Pardon, povídal jsi si o čem? Neustále o tom, co děláme, proč to děláme, jaké jsou ty sny. Prostě to bylo téma v autě, na 3 cestě na trénink.
Takže v tom jsme se pořád nějakým způsobem vzájemně ovlivňovali. A v momentě třeba u toho tenisu, když už si jenom jako nepinkáte jako pro zábavu, ale když začnete vlastně drillovat jednotlivé údery, tak tam si uvědomíte, že už to z té zábavy trošku přechází do té práce. Uh-huh. A je úkolem toho trenéra a toho rodiče vlastně najít tu ideální balanci, protože čím víc takhle tvrdě pracujete, tak tím to dítě strmněji jde nahoru výkonnostně. Uh-huh. Ale zase se z toho stává taková jakoby opravdu dřina, která je třeba vhodnější až pro pozdější věk. Takže vytvořit to tak, aby to bylo ideální pro toho konkrétního jedince, protože každý člověk to má nastavený jinak, tak tohle je prostě otázka toho citu, toho pedagoga, který to dítě vede. To samé je to u hokeje, protože nejenom děti samozřejmě baví hrát na dvě branky a střílet góly, ale to je taky spojené s fyzickou přípravou, s technikou bruslení, se spoustou kluci neustále padají na břicho, na záda, zvedají se, dělají věci, které s tím jsou spojený, oni to tak chápou, ale je to taky už, není to tolik zábava, je to práce. Tu hru třeba v některých klubech dávají třeba jenom 6-7 minut na závěr, aby se dítě pamatovali, ale předtím se učí to, co k tomu budou dál potom potřebovat, třeba k tomu hokeji. Takže už jsou tam prvky, které vlastně souvisí s tím zdokonalovat se v té činnosti, rozvíjet ty jednotlivé dovednosti, které k tomu jsou potřeba. A to už je práce, ale úkolem je, aby to dítě ten sport milovalo a chápalo, že to k tomu potřebuje, aby to samo chtělo dělat. Abyste ho spíš od toho musel tahat pryč, že už toho je opravdu hodně, aby třeba zase zítra se mohl taky postavit na nohy. Když se to postaví do tohohle světla, že to dítě hrozně chce a vy ho spíš od toho zrazujete, tak je to ideální. Nejhorší, když je to naopak, když ti rodiče chtějí a to dítě moc ne, tak to je tragédie, to je lepší toho nechat. To vy jste někde říkal, že jste nikdy tohle to neřešil, kdyby Pavel nechtěl. Fakt je to tak? Je to zajímavé, je to tak. Vemte si, že třeba za 16-17 roků to jsou tisíce zápasů a možná 10 000 tréninků. A když se vám stane, že potom vzpomínáte, že nikdy vlastně... Já když jsem si četl životopisy sportovců, tak vždycky tam ty děti měly krizi nějakou, že se jim třeba nechtělo na trénink, dokonce na zápas, což je určitě problém. My jsme to nikdy nemuseli řešit, protože v ten moment by to znamenalo toho nechat třeba. Ale nikdy jsem to jakoby nezaslechl, takže byl to určitě výsledek té výchovy, vlastně to dítě bylo pracovité a opravdu si ten sport zamilovalo tak, že do dneška prostě bez něj nemůže být a to je vlastně asi ten hlavní cíl. To potom, to ostatní k tomu, co je s tím spojené, tak se potom dělá hrozně snadno. Jak to měl třeba v 5-6 letech s kamarádama? Když jsi chtěl si jít hrát s kamarádama, jste mu museli vysvětlit, ne Pavle, musíme trénovat, nebo jak to bylo? Tak on měl třeba i tak svoje kamarády, k nám chodili přátelé, kteří měli, jedni měli třeba rodina ostrých tři kluky, no, takže když přišli, byli akorát 2-2 a zase hráli hokej, fotbal, basketbal. Takže tohle se moc neměnilo. Měl kamarády na ulici, děti vlastně doma, ve škole, ale to je ta častá otázka lidí, že třeba berete takhle dítěti mládí, že vlastně ho vytrhnete z jeho kolektivu a jenom s ním jezdíte po sportu. Ale já bych řekl, že to je přesně naopak, že vlastně vemte si ten třeba týdenní program, že jsme dělali spoustu sportu od lyžování a snowboardingu přes atletiku a fotbal a basketbal a hokej a tenis. A když jdete na tenisový turnaj, tak se tam potkáváte s těma svými kamarádama, sice jste soupeři a ty děti to tak neberou. A když nehrají, tak lítají spolu a řeší všechno možné a vy je necháte. A na těch hokejových turnajích máte svůj tým. Ale v tom mládí to bylo tak, že jsme jeden den v sobotu jsme byli na turnaji tady s Velkým Meziříčím a volali mi třeba zbýteši, že mají málo kluků, jestli bychom nechtěli jít s nimi, tak jel s nimi na turnaj a tam se s nimi zkamarádil. Takže bych řekl, že těch kamarádů navíc v podobném věku a stejného zájmu měl obrovský množství, protože pendloval prostě po různých klubech, po různých prostředích, takže těch zážitků a ta socializace probíhala, myslím si, enormně rychle a efektivně, takže řekl bych, že naopak, že ten kontakt s těmi vrstevníky je opravdu koncentrovaný v téhle pojetí výchovy.
Vy jste v té knize řekl, že jste se nikdy nesetkal během své sportovní kariéry s rodiči, kteří by šli tou cestou té kamavédy, respektive toho brzkého rozvíjení dětí. Dneska už se s takovými lidmi potkáváte? Dneska už ty lidi jsou? Už jsou, už je řada lidí, následovníků, kteří se snaží dělat to podobně. Pardon, ale myslíte, že je motivoval i ten váš příklad? Ne, určitě. To jsou lidi, kteří si třeba přečetli knížku, komunikovali jsme spolu, měli jsme spolu konzultace, rodiče za mnou jezdí, dneska denně telefonují a tak, řeší třeba, přečtou si v knížkách na našem webu Kamevedy spoustu informací, ale potom mají ještě nějaké specifické dotazy. Tak ty jsou ovlivnění a mají výhodu v tom, že jsou vybaveni těma informacemi, doba se změnila a oni dokonce tu svoji výchovu mohou ještě upgradeovat jako ještě výš. Jo, takže jsou dneska děti, které začínaly od narození, které třeba se kterým maminka mluví jenom německy a tatínek slovensky a ještě mají anglického rodilého mluvčího a začínají prostě v útlým věku. Vemte si jenom tohleto tomu dítěti zajistit, tak je to obrovská práce. Denně s ním mluvit jenom třeba německy. Plus začínají s tím sportem, ty děti hodně brzo mají dobré výsledky, takže jsou následovatele. Není to polovina populace, jo, protože je to strašně nepohodlné to všeho se zbavit, tohle udělat. Jsou to jednotliví rodiče, jako, nebo desítky rodičů, ale jsou a mám z toho radost. Jako, no. A pro ně už je to určitě snadnější, protože vědí, že ta cesta je bezpečná, vede dobře, dobrým směrem a že může fungovat. Vy jste scháněl informace v knihovně lékařské fakulty v Brně. Nic opravdu tady nebylo v Čechách tenkrát? Tak to bylo období, kdy ta myšlenka dozrávala, ten systém jsem si tvořil v hlavě a tak jsem se taky chtěl ujistit o tom, aby v přemíře snahy, abych neudělal třeba víc škody než užitku. Takže jsem si chtěl, takhle efektivnější byla spíš konzultace s pediatry, kteří měli třeba dlouholetou praxi, kde jsem se mohl ujistit o nějakých svých záměrech, o tom, že to dítě nemůžu poškodit. Přiznám se, že jsem v našich materiálech tehdy toho moc nenašel, co bych mohl použít, protože se tomu vlastně skoro nikdo nevěnoval. A dneska už ty materiály jsou? Nebo díky vám jsou? Ne, to určitě ne. Mně potom, ale to už Pavel byl větší, tak vlastně ta moderní věda tohle ten trend potvrdila, že vlastně jediná možná cesta jako ne čekat na to, jestli to dítě talent má nebo nemá, někdy v 6, v 8 s ním začít něco dělat. Ale naopak, že vy ten talent můžete vlastně opravdu vytvořit v tom útlým věku do těch 6 let. Tak když to dítě, když se mu budete věnovat, skutečně budete stimulovat nějakým směrem, vytvářet pro to podmínky, tak to dítě ten talent si vytvoří. Jako, jo. Nebo prostě vytvoříte, ať to nazvete jakoliv, takový potenciál, že pro všechny okolo bude to dítě nesmírně talentované v nějaké oblasti. A to je ať je to hudba, věda, sport, prostě je to jedno. Kolik lidí dneska je schopných takovouhle cestu podstoupit? Tak je to hlavně o tom, já se zabývám tím, aby vlastně na tu Kamevedu lidi dneska mohli narazit, třeba studenti fakult, zatím se pokouším hlavně u těch tělovýchovných fakult, aby dostali informaci, že něco takového existuje. A v případě, že by jim to připadalo inspirující, zajímavé, tak aby si mohli základní penzu informací někde načerpat, což myslím, že je obrovská pomoc. Takže to spíš záleží na tom, jak ti rodiče chtějí tu výchovu pojmout. V momentě, kdy máte nějaké existenční vztahové problémy a máte spoustu věcí, které vám připadají přednější, tak nemáte už jako sílu, potenciál řešit takovouhle náročnou nadstavbu. Ale u těch párů, kteří mají harmonický život, vytvořili si nějaký třeba finanční polštář, jak jsem tomu říkal, náskok, že můžou o tom pomýšlet a chtějí pro to dítě udělat skutečně to nejlepší a kladou si otázku, co by to mohlo být, tak tady si myslím, že je to, že ta Kameveda v tomhle tomu může sehrát opravdu velkou roli. Když se řekne sport a finance, co se vám vybaví? Co to pro vás znamená? To je to největší dilema. Když si vezmete spektrum rodičů, tak máte určitý malou skupinu rodičů, která je finančně tak říkají za vodou a můžou s dětmi dělat absolutně všechno. Ale zabýval jsem se i tím, jako, jak je možné, že z téhleté garnitury je tak málo těch špičkových sportovců. Tam zase narážíte na to, že na tu motivaci. Jo? Vlastně, když jste z normální rodiny, jako jsme byli my,
tak máte obrovskou motivaci, jako dřív bylo prostě, že se můžete dostat do světa, jako emigrovat a hrát třeba tenis a vlastně ten svůj život změnit k nepoznání, tak to byla obrovská motivace, proč tyhle ty lidi třeba pracovali a chtěli být špičkový tenisti. To taky. Už dneska nikoho nežene? Tohle to dneska nikoho nežene a tyhle ty lidi, kteří jsou bohatí, tak vlastně v určitý fázi i se dají na tu cestu, ale prostě i to vědomí, že oni prostě nemusí, tak mám pocit, že to postupně rozkládají to úsilí a to odhodlání až k tomu, jako až se to třeba nepodaří. Ale když tuhle tu motivaci máte, tak neustále pracujete s tím, že buď to třeba se věnujete tomu dítěti a nemůžete pracovat a vydělávat peníze. A teď tam hledáte ten kompromis, kde se ustálit na tom, kdy můžu chránit ty peníze, kdy se můžu věnovat dítěti a jak to zorganizovat, abyste ty peníze měli na pokrytí těch potřeb, abyste se nemuseli omezovat. Protože my jsme vždycky chtěli, když děláme ten sport, tak pro ten cílový sport ty děti, když chceme špičkový výsledky, musí mít absolutně špičkový vybavení. Pro ty ostatní sporty to třeba není nezbytně nutné, tam stačí jenom, aby prostě to bylo funkční. Takže ty nároky byly dost vysoko a je to velký dilema, jak tohle to zvládnout. Chce to absolutní odhodlání, když ty rodiče jsou mladí, tak někdy prostě pracovat po nocích, aby se tohle to všechno dalo zajistit, abyste ráno tomu dítěti, který chce dělat to, co miluje a kde třeba už je dobrý, abyste mu neřekli, hele, dneska už nemůžeš jít na turnaj, nejsou peníze. Jo, tak tohle to se nestalo a myslím si, že řešení, kdo chce, vždycky se dá najít a máte motivaci. Máte motivaci vlastně něčeho dosáhnout a ne pro sebe, ale pro to dítě, že se někam posune a prostě zažije zajímavý život a uplatnění. A já myslím, že největší štěstí je, když můžete jako svoji práci dělat to, co vás baví, to, co je vaším koníčkem. To jsem vyčetl, že 8% lidí jenom se tímhletím může pochlubit, že většina lidí chodí otrávená do práce, prostě protože musí z existenčních důvodů, takže tohle to si myslím, že je opravdu takový životní štěstí, když se to někomu podaří. Takže to je, no, proto to úsilí těch rodičů, tam musí tomu odpovídat a není to jednoduchá záležitost, ale jsou cesty, jak to prostě zvládnout. Pane Zacho, já vám děkuju za rozhovor. Já také děkuju za pozvání.